Pak si dlouho jsme se nezahráli nějakou mapu, na který bychom se oba dva mohli přirozeně našlat. Strašně dlouho. Ta minulá byla moc jednoduchá, mi přišlo prostě, co jsme hráli. Co jsi pro ně dneska připravil? Ale není to tak hrozný, okej? Měla by mít jako 50%, což znamená průměr. Vlastně průměr. Jo, když to budeme počítat, že průměr je 70% tady v té hře, Prostě chovej se ke mně jak člověku. Kamo. Jsi měl takhle drahý káry v rádiu v životě, taky bys do mě takhle narazil? Jo. A narazil jsi ty do mě primárně? Ne, tak to ani říct. Náhodou. Ty jsi teďka zbrzdil své auto, na schvál jsi vybrzdil. To nebylo vybrzdění. Jež, Špatně zatočil s kamaráde a karty se obrací. Ne, já jsem to jenom nechtěl nabourat, aby si mi to jakoby nevmetl do obličeje hned, hned potom. Protože mně je jasný, že tady někde uděláš chybu a karta se opět obrátí. Já jsem připraven o to, že je celý stůl. Okej. Nice. Já jsem šel špatně, aha. Jo, šel špatně, tam byl skokánek. Já mám takový skokánek na wallridík, no. No mně právě přijde, že tam trochu tápeš, ale to nevadí, já to ukážu, no. Teď jak spadneš, tak ti to ukážu znovu. A nahoru. A. Mám to. Nice. Počkej, a kde jsi ty? Já jsem se tam na tebe koukal. Jo. Takže tak já půjdu první. Já nastavím tempo. Rychlé tempo. Jsem tě nelep, jsem mi takhle na tu prdel. Ty jsi jak řidič BMW. Ne. Děkuju. Promiň, to jsem nechtěl dělat. Jak jako řidič BMW? Teď řidiči Audi mají pověst, že se lepí všem jakoby na záda. Nejseš doufám řidič Audi, že ne? Ne, ty seš řidič Audi. Protože já určitě nejsem řidič Audi. Prostě přišla dobrá nabídka a tohle je moje nová Audi A8 L50 TDI. Ani jeden z nás není řidič Audi. Ani jeden z nás není rozhodně řidič Audi prostě. Tak tohle bylo od tebe hodně nekolegiální, ale tak já nastavím tempo, abys prostě, jo. Abys... Tak to jsem viděl, kamaráde, to je natočený to nebylo internetu. Vidět, to nebylo vidět, to bude vystřižený. Já nastavím takový tempo, aby tys nemohl prostě na mě dorážet a já jsem mohl jít v klidu dopředu, okej? Okay? Tady je skokánek, já se tady připravím. By the way, jsme na checkpointu 13 ze 37, just saying. To je v pohodě. Prosím mě, nedělej to! Děkuju. Dal jsem ti bump? Nemáš zač? Mám to, hodně štěstí, kamaráde. Byla to celkem štreka. Jak řekl ten skok. V pohodě úplně. No jasně. Přijde kam teď? Už to vidím, tady doprava, tady. Kamo. To je čistá karma, kamo. Kamo, máš hrozný problém se zatáčením prostě, jakože... Ale fakt, jo, aha. Já rád jezdím pomalu. Ty rád jezdíš pomalu? Musíš... Vychutnávat, takže tom prostě řídíš jenom pomalý auta. Nemáš žádný prostě rychlý auta. Ne. Ne, nemáš. Rozhodně ty ne. Ty máš rychlé auta. Já nemám rychlý auta, já mám jenom pomalý auta, já mám dieselové auta. Why the fuck you lying? Why? To jsem rád. Počkej, teďka nesmím mluvit, teďka se musím soustředit. Tomu tady není nic těžkýho na to, aby se musel soustředit. Tahle část se mi vůbec nelíbila. Právě, že nebyla vůbec stresující, byla absolutně primitivní. Dobrý je. Kamu, jsem se štrak. Nevyhodíš mě? Jo, to jsi už někde jinde. Dobrý, už to mám. No, mohl jsem tě zrovna štrajknout, ale já poradil jsi sám. Já jsem osvětlá žena, kamaráde. Je dobře. Už kaj. Okay, tak tady přijde klíčový bod. Okej, okay, čistý. Jsi přede mnou, jsi hodně daleko? Ne, já na to čekám totiž. Vždycky jako... To je strašně milé, jsem rád. Mě vždycky blbý tě nechat takový tak zahambenýho, tak prostě jako čekám a koukám se na tvoje utrpení. Možná se jenom chci koukat na tvoje utrpení. To je taky možný. No ale tady žádný utrpení není, ale. Není, jo? Ne. Už ne? Nice. Jakým jsi z checkpointu, prosím tě? Na checkpointu 17, ty? Skoro. Jsi podle mě třeba 15. Ne, to je jednoduchá mapa, jsem doufal, že to bude něco těžší. Tady zatím nebyla ani jedna těžká část. Já s tebou souhlasím. Není tady žádná část, na který by se ani dal zaseknout, nebo tak? Já si myslím, že jsem se zatím ani na jedné části vyloženě nezasekl. Jo? Takže normálně pokračuješ dál. Bez problémů. Jo. V pohodě. Tak to je v klidu. Jenom teda nemusíš jako vyloženě spěchat dopředu. Nemám spěchat, jo? Já bych se nedovolil říct, že jsem zasekl, to já spíš si to užívám, já bych si to rád projel víc než jednou, mě to baví. Jo, ty jsi požitkář.
No tak já tu mapu můžu dát na dvě kola, to není problém, já ji pak klidně ještě jednou pustím, ne, nebo... Ne, to je v klidě, ježišmarja, jsi hrozně hodnej, ale dneska bude stačit jedno kolo. Seš si jistý, já bych tě hrozně nedat jako ošidil, aby ses necítil jako okraden o část třeba mapy, nebo tak? Ne. Takže já nečekám teda, když jakoby si to, když ses nezasek, jo? Chápu to no, správně. No já bych rád, nezasekl jsem se to, ale zase na druhou stranu, jak jsem říkal. Já si dneska dávám cosplay na důchodce, jako já mám rád pomalu bezpečnou jízdu. Jasně. 180, pesky, pojď, 190. Tak jo, opět jsme na 200. To je taková prčí zatáčka, tak vydržíme, budeme to držet. Teďka, kam je to mě štve, protože teďka je tady kopec. 215! A teda konkrétně jsem teďka v jedné části, teda jasně. Od začátku naší konverzace jsem se s tý části ještě nepohl. A jenom protože si tu část jako užívá, žádám. Jo, hele, konkrétně teďka si ji užívám, ale... Come on. Možná ještě nejdi úplně dopředu, prosím tě. Vidíš mě na mě teďka nebo ne? Jo, ty tam máš problém s tím, jakoby se udržet na ty platformě. Nespíš držet plně jenom. Nesmím držet plnej? No jenom jako poťukávat to vaječko, aby ses neklouzal dolů. Ty jakoby sklouzáváš doprava, ne? Aha. Jo. Pojď, kámo, profesionální, prostě já jsem, kdyby byl prostě e-sport ve skill testech v GTAčku, tak jsem na vedoucích pozicích. Jako no, just tohle je těžký. Prostě. Má 50%. Má 50%. To znamená, jsme dali nejtěžší v GTAkru. To znamená, že to podle mě třeba jo, to nevím. Já si myslím, že jsme dali třeba 30. Že tady tohle je amatérské pro nás. Jakože myslím si, že jo, že třeba 40 tam byly, určitě 30 asi nějaký taky. Hele, jako... jak zaručíš to, že se mluvíš, jako mluvíš, jezdíš rovně? No, prostě jako jedeš rovně a balancuješ? Děkuju. Nebo... No ale musíš furt točit kolama, ne? Chápu no, to správně. Asi, ale jenom tak jako poťukávat na lehoučko. Jako nejtěžší mapa, kterou jsem dal, měla mám pocit 2%. A to bylo jako, to byla bolest, dost. Mm-hmm. Ale hrál jsem jí třeba podle mě 4,5 hodiny v kuse. To bylo jako nepříjemnost. Wow. Ale teď tě vlastně asi uvidím. Kažto, já jdu se na té podívat. Ale počkej, tak já tady mám skokánek, já tě vidím. Jo. Hele, pej, to dám na poprvé. Teďka jsem trošku znervózněl, abych ti řekl pravdu. Já jsem to viděl, jak strom na poprvé, samozřejmě. Což znamená, to, že to máš... musíš rushnout, že? Jo. Jo, a stačí být jenom rovně, to není těžký. Okej. Jsem hodně daleko od tebe? Kolik máš checkpoint? Kde se to kontroluje? Y. To samozřejmě vím, 17. Jo, 24. to není tak hrozný. Já tady, víš co, já tady na to počkám chvíli. Děkuju. Vítej. Minuta to byla, jedna minutka. Jedna minuta, jo, určitě ten čas dole je zkreslený hodně. Ale každopádně už vedu. Takže s Bohem? Ano, na 10 vteřin. No tak to nebudem říkat, 10 vteřin to není reálný úplně. No, to bylo možná i méně než 10 vteřin. A pak mi tady tohle vystřenout, ale některé věci se prostě nemají dávat do videa. Jo, takhle, samozřejmě. Myslím si, že tohle je hodně dezinformační kampaň, kterou proti mě myslíš, že to je dezinformační kampaň? Silně. Předběhl jsem tě? Ne. Let's go? Ne, když jsi za mnou. A jo, počkej, a vzal jsi už ten checkpoint, ještě ho zevzal, že? Nevzal, to musíš skočit. Ty jsi taky selhal. Jsem se málo rozjel. Že by už... Učeně přetáhl svého mistra? Aja, no už jsem ho vzal, že jo, samozřejmě, už jsem ho vzal. Aja, tak ne. Není žádný problém, tam se stačí jenom rozjet. Co jsem nevěděl. No, to třeba, mě třeba taky teďka úplně nedošlo, ale... No. Kamu, jak prostě ty lidi hledají tady ty objekty, po kterých máš jezdit? Já teď nerozumím tomu, já... To vždycky fascinuje. Už to nemůžu víc, přesně můžeme jednou jezdit na silnici, to jsem se taky chtěl už hrozně dlouho zeptat. Kamo, to není sranda. Normální, vybetonovaný silnici, krásný. Čtyřproudovka třeba na dálnici. Není to takovýhle skill testy? Jak můžou být skill testy na silnici, když prostě na silnici jdeš po silnici? No, protože tam patří auta, mně to prostě přijde, že to nejpřirozenější prostředí pro nás. Ale to by byl prostě jako závod, že jo? No. To by bylo super. No ale o čem to pak je? Plný pozitivní energie.
No ale to by bylo... Ježišmar, já jsem tady strašně jako... Strašně hr. Chceš mi teďka říct, čtu to správně, že jsem první? No už zase ne, teď se spadl. Já jsem tě tady... Nebudu říkat pustil, to se nedělá, ale jo. Můžeš žít, teďka očivně je... Kamo, tady zase je šikmá plocha a ty budeš mít problém s tím jí projet. Takže vůbec jo, tady jako... Zasekalo. Vůbec tady nemachruj, absolutně. Protože já vím, co se stane. Ale jedně vteřinku, já to... Okay. Vždycky si neřeknu špatně, najedu. Jo, vždycky... Na druhé platformě prostě dávám ten druhý nádech. Ježiši. Já se zasek. To je ale dobrý, že ty taky, to je, a dál za mnou, takže mi nemůžeš pro mě. Já jsem se zasek tak na 5 vteřin, že jo? Klasicky. Já taky, já teďka jsem zasekl konkrétně na té jedné platformě, ve které jsi mě předjel. Myslím, že taky to nebude moc dlouho. A myslím, že cíl je hlavně tam nespěchat. Myslíš, jo? Ale jak se říká, myslet je hovno vědět. Takže já jedu rychle. Aj! Dobrý. Co jsem to slyšel? Nic malý výbuch, to jsem nebyl já. To tady prostě jako explodovalo samovolně. Mám checkpoint. Mám točí checkpoint, ale už jedu za tebou. No tak, za mnou přijde jako... Přijde z těch mízdi. Další za mnou věc, jako prostě, silný slovo. Auto, tak jedeš hodně porovně. Silný slovo. Jož, tady ty musíš tě takhle vydrftit to nahoru, to je moc hezké. No tak já tady dávám jako úplnej šéf, absolutní. Počkej, ty jsi už tak jako tak moc předběhl? No tak, ježmaré, že jo, se ptáš. Jo, já tě vidím, jsi přede mnou. Ukaž, no tak pojď, ukaž se na skokánku, kamaráde. Bum, jsem tady. Tak to bylo easy, ježiš, ještě se zasekne. A ty to jsem se měl zaseknout. No já vím, co je to za skill test tohle. Jak jako co je to za skill test? Počkej, já tady vezmu takovou zkratku malou. Máte vždycky, já nevím proč. Ní neumí dělat široký prostě ty platformy, po kterých se jezdí. Ne. Dobrý. V klidu, jednoduchý. 34. checkpoint, kamaráde. Já mám... Taky skoro 34. Co to znamená? Mám teďka... Je to vedle prakticky, 29. To není až tak zlý, že jo? Kde je ten checkpoint? What the fuck? Hele, já to tady vezmu teda pomalu, ale jistě. Co říká, do světa se nemá spěchat. Já jsem zmatený. Hele, nechci si jít třeba na cíčko nebo kávičku? Já nekouřím, ale děkuju. A kávu? Nepreferuju. A na druhou stranu... Nepiješ kávu, mě to jasný, ještě já nevím. Na druhou stranu, když jsi mi ukázal prostě jakoby kávu s pomerančovým džusem, tak jsem to pocenil. Velmi. To jsem rád. To je, ale já zapomněl myslím, jsem ten poměr správný. Já si myslím, že nejlepší je prostě to fakt jako zalít tím pomerančovým džusem a dělám to co nejvíc. Takže, a to teda potom spíš chutná jako pomerančový džus, ale máš ten kofein. Takže jako víc než 50 na 50 za tebe, jo? Já mám rád 50 na 50. 50 jako na 50 poměr. A baristi to jako nemají rádi, nebo o co jde? Budu silně s tebou souhlasit. Uvidíme, možná v komentářích narazíme nějakého baristu, uvidíme, co se no počkej, ale pak jsme byli v Brně v té jedné kavárně a tam jsem si to přece dal, tam to měli. Tam to taky měli, to je pravda. Takže jako, tam by se mnou baristi souhlasili. No prostě, pomerančová káva je něco jak TikTok, jako... Lidi na to chodí, ale jako neříkáš to úplně navenek. Chápu, prostě jako... Stydíš se za to prostě trochu. Je to taková ta aplikace, kterou máš ještě čtvrtý straně. Ty kráso, kámo, tady je poměrně těžká věc. A ty to musíš dát najednou tohle, tak teď už jsem zase... Tak nic. Tak klidně tam počkej. Uděláme lidem magický trik. Kolik máš checkpoint? 32. Yeah. Počkat, co to znamená, něco to jako má znamenat, jakože jich mám málo nebo mám jich moc, jako, já jsem si to druhé. Čekal bych víc, a jakoby posouváš se dál, máš ty třeba už 33 nebo já jakoby... Já prokresuju celý život, kamaráde, od dny, co jsem se nadechl prvního kyslíku. Takže už máš tak aspoň 33. Jedu jenom dopředu, skoro. Nebudem tady řešit čísla. Takže nemáš, chápu to správně. Ale v soutěžích není důležitý být první, důležitý se hlavně zúčastnit. Ne, kamo, to se říká lidem, kteří prohrávají.
To tak není. Ale důležitý je proces a ne výsledek. A už máš checkpoint 33? To musíš tam najít, že se nemám. Nemáš? Já jsem u cíle. Já jsem teď dorazil k cíli. Krásný vítězství, v podstatě se to počítá. Prostě, já nechápu, proč ti tady musí stlačovat dolů, proč by to někdo dělal? Jak jako, proč musí stlačovat dolů? Tady je jedna taková část, která tě se zhodí z té plochy. Jak jako zhodí z plochy? Ty to nepamatuješ, ty mě chceš jako naznačit, že už to bylo tak dávno. Ne, hlavně, ne, tak jako já si nepamatuju takhle jednoduchý věci, že jo. Jestli tam bylo prostě jako, že třeba jenom jedeš rovně a musíš někam dolů, tak to já si nepamatuju, protože to beru jako, že to bylo primitivní. Tak to je, kolik máš checkpoint? Máš třeba aspoň 37 už? 36? No, skoro jsem, no jo, jako řekl bych, že už jsem hodně daleko. Tak ukáž, tak ukáž, tak já se podívám. Ty seš tady teprve? Ty jsi nedojel ještě ani k té složitý části, ani k té středně složitý části. Aha. Moment, teďka. Co středím se? Jo, samozřejmě. Tady to není ta těžká část ještě. Jenom jakoby just saying, jo. Já jsem to dal. No, nedal, protože ten checkpoint byl. Ne. No. Víš co, to nevadí, dáme si dát, hele, ty jsi chtěl závod, dáme si klasický závod. Než to znamená. Tak jo, máme tady skill test. S Mustangem, s nejlepším autem na světě. Počkej, sundáme střechu, půjde to. Já doufám, že jo, to by mělo by to jít. Jo, jde to, ty máš počkej, dole? Nemám. Jo, já vidím, že jo. Tak a ty máš dole? Teď si sundávám. Jo. Nice. No, hele, skill teďka, test kabrioletu. Teprve teďka můžeme pokračovat. To je ono. Ty máš taky titanový výfuchy? Jo, mám, ale kámo, podívej se, proč tam jsou ty nádechy u těch dveří, jako kdyby to měl motor vzadu? No tak to je jak Spider Porsche. Ale to má motor vzadu, nebo uprostřed. No tak tady musíš chladit ty výfuky, uvědomuješ si, co tam je za hrn, kolik je tam hrnků. No, to je pravda. Minimálně 6, možná vlastně 4, minimálně 4, kamaráde. Minimálně 4. Ale může být i 8, a tady ten zní jako, že to je 8. Dobrý je, že to má to ponaženě 4 kola, ne, je to zadek, tady taky, bohužel. Je. No tak kamu, to je dobře, ne? Dobrý. To je právě správně. No, to je na ty skill testy, já to miluju. Kamu, auta, co nemají náhod na zadek, by se vůbec neměly vyrábět. Za mě. Já souhlasím. Za mě, prostě. Obzvlášť třeba na sněhu, já si myslím, že by to hodně lidí ocenilo. Já si myslím, že to je přeceňovaný prostě. Ještě jako... ESPčka si myslím, že jsou hodně přeceňovaný. 100%. A ABSO, brutálně. Ježišmarjano, tak to je to nejvíc mě triggeruje, že je v autech. Jako na to, že to je závod, tak zatím jako seš hrozně vzadu. Já se rozklikávám. Jak se říká. Ono to má trošku jinou aerodynamiku, tohle auto. Přijde ti, jo? To trošku jiné to je, tou střechou, jak jsi zdal dolů. Než to Ferrarko. Jo, ale já nebudu nadávat střechu, v žádném případě. Jsi si jistý? Ale už jedu. No já taky, já jako... Všet. Hele, tím, že jsi řekl, že to je jako závod, tak já prostě mám checkpoint takhle. 16 teď, kolik máš ty? Ale oceňuju, já mám skoro taky 10 a oceňuju, jo, jo, čekujem, že máme tady normální silnici. No, vidíš to? To já vůbec ani nechápu, ty z něj úplně... Při, jak se máš dostat nahoru? No, jo, tam tak je... to říkuju, je tady taková malá... Jo, tady je šipka. Tam je skok a máš tam šipky, teď to je prostě... A já vím, mě nemusíš říkat, jako... v pohodě. Já jsem jenom zkoušel, jestli dáváš pozor. Já samozřejmě, že dávám pozor. Ne, já potřebuji štouknout, kámo. No a když to, tak než ty sem přijedeš, tak... Ne, vydrž, hele, kámo. Já tam budu během chvilky. Ty než sem přijedeš, tak já se z toho reálně dostanu. Ne, to si nemyslím, to nemyslím si, že vůbec ani možná. Dobře, tak počkám. 2.35, tak uvidíme, jaký časový skok tam bude. Zabralo to jenom pár vteřin, ale děkuji. Opravdu jsi mě zachránil. Díky. Vždycky, kde je potřeba, kámo, díky, budu díky. Tam. Rozhodně bych to nestihl rychlejc, jo, trvalo to jenom zhruba nějaký jako 3 minuty, nic vážného. Vůbec bych se tím jako nestresoval. Ale to je stejně, jak když dáš maturitu, už se ti prostě nikdo neptá na známky. To je pravda. Ale zatím se dal DNF.
To se nepočítá, jako, že jsi dal maturitu. No to je mírně nepříjemná situace, jako, to jako, co se bude. To je jako, že jsi byl u maturity, ale ne, že jsi jako udělal. Ale občas, jak jsem říkal předtím, je důležitý se některých věcí zkrátka jenom zúčastnit. Možná to teda úplně neudělá tvýmu okolí radost, ale... No... Ale já už jsem tady odskákal tady z těch hrozných budov. Jsem na checkpointu číslo 25. Jako, ale můžu jenom říct, že tobě jsem pomohl, což... Já naprosto chápu, protože mě zčekal, protože to je fakt na hovno. Ale já jsem tam mohl přijet normálně. Ale jak no dobrý, ale víš co, no pak jsem normálně rozvyklá, že jo? Ne, já jsem zcela samostatná žena, já beru úplně zpátky, že to jsem před chvilku řekl. Normálně jsem tam rozvyklá, až tam jako... Já jsem byl ready na to, že to udělám sám, jo? Ale... Když jsi prostě nabít, tak jsem to využil. To není jako, že... No to je zhodu tvoje... No a tady sbírám checkpointy zdarma, je to v podstatě závod po runwayi. Jo, what the fuck, kde jsem měl jet? Jak se mám dostat tam nahoru, what the fuck? Je tam nějaká nepříjemná situace, jo? Aha, jo, dobrý. Ne, není, není. Jako chvíli jsem hledal prostě jakoby, beru to jako takový klopítnutí. Jo, v podstatě, že... Ani ne jako zádrhel, ale klopítnutí. Jakože prostě ani se v podstatě skoro nespomalíš, jenom uděláš jako huh, a jdeš dál. To já mám pocit, že bych teďka tady potřeboval. Kamo, já jsem úplně ve stejné situaci, jak jsi byl ty. No tak jenom mačkej Ačko a Dčko a ono vykloužeš z toho. No já mám tam špraclej výfuk jako v tom, takže... Ani Ačko a Dčko nefunguje? A to ne. Nevadí, víš co? To nevadí, tady to je znovu, tady to je znovu, kámo. Co tam je? Co tam je? Na co no, se úplně to stejný. Emočně, popiš, jako je ta stejný ten pingík, úplně jako? To stejná věc, jak se na tom jakoby zasekneš. Yeah, jo. Ale jakoby teď aspoň dokážu, že to jako v klidu jde projít. No jde já, projít. Já bych chtěl, aby to viděli lidi, protože... Můžeme určitě štěstí. Já si to musím vydřít. Jak jako, a já si to nevydřu, nebo? Já si to... Počkat, kam já to možná dám. Vypadá to velmi nadějně. Jo, aha, ty tam stačí, když se jenom rozjedeš, kámo. A ono to přeskočíš. Jako, že to hodně projedeš? No, jako jenom jedeš trošku rychle a normálně to jakoby přeskočíš. Jo, aha. Okej, okay, okej. Okay. Boost. Nice. Dobrý. Kámo, tak já dám tolik korekcí, že... Jsem uvažoval, že bych začal dávat prostě takový ten jakoby no. Screen klávesnice, aby lidi mohli vidět, kolik dělám korekcí prostě, když s tím jedu. Jak profesionální CS-kový hráči. Jak se daří, máte dobrý? Já jsem na tom úplně v klidu. Já teď odjíždím z letiště, checkpoint číslo 22 za sebou, jdu si podle mě pro checkpoint číslo nevím kolik, 23 hádám po 22. To by dávalo smysl. To 23? Jako no. To je dobrý. Máš kolik checkpoint? Ale ne, já nemám rád matiku, ale můžeš to vydělit dvouma v tenhle moment. Aha, jo. A dal si už aspoň tam tu část? Nedal. Ty seš ani furt? Kámo, to nemusíš já, hrát, já to ne. Já si ji užívám. Některé věci jsou... Podle mě si to neužíváš. Já jako... Nejsem já, si jistý. Já to miluju. Ale příjemně, že si to neužíváš, jako upřímně, že prostě jakoby v hloubi duše, že trochu trpíš. Drobně. Lehce. Mně se rozjel zrovně. No, normálně jakože plyn. Plnou parou. No tak jako... Záleží, jak se ti to auto chová, jestli jakoby to přelítáváš, tak bych nedával plnou páru, ale třeba poloviční páru. Ale asi bych tam na to nenajížděl pomalu, protože se zasekneš. Ale když se zasekneš, tak se podle mě vyvykláš tím Dčkem a Ačkem. No čeká tě tam každopádně ještě jednou, až to dáš. Ne. No jasně. Nedělej. A tak to není jen těžký. Ne. No právě, to je to nejhorší, protože já jsem, aha, takhle, já jsem zvyklý dát profesionální skill testy, já prostě tyhle amatéřiny. Už máš tu část? Máte, já, kamo, já jsem úplně špracej, ale ne noc. Tak to mám. Ačko, máš to? Já to mám. Nice. Já jsem dobrý. Tak jenom mám checkpoint. Jsem nejlepší. Tam, pak už tam nic není, pak jako je to tam okay. Ještě jednou, jo? Ale... Já už vím. A teď už víš, jo? Jako bylo by hezký, kdybys teď nedostal DNF. Co si budem, že jo? Když si to jako řeknem. To se ani nemyslím, že jsi až tak daleko, aby jsem vůbec byl v ohrožení. Mám checkpoint 26.
No a kolik jich tady je? Ježiš, Maria, tak mi nejsme ani v půlce. Ale ty máš checkpoint 13. 12, laskavě, ale dokonce, ano. Dokonce? To je méně než polovina, kamaráde. Méně než polovina. Já jsem v matice nikdy nebyl silnej, takže to je já v pohodě. Já taky ne. Dobrý zprávy jsou, že teďka jedu plnou parou vpřed. Pro jako přes to letiště to jede samo. Ty krása, tak tady je první jako taková lehce nepříjemná část, jo, jakože... Ne. No, že jako taková jako kořeněná, jako když bys si prostě dochucoval jídlo a upadla ti prostě, jako dával bys to z takový tý skleněný dozy, ve který máš chili a prostě omylem bys tam vysypal úplně všechno. Ale řekl bys si, to dám. Kamu, jestli teďka spadnu dolů, tak já se půjdu, já končím, kámo. Teď tam potom už není nic těžkýho, až na tady tu část, na kterou jsem teď dorazil, která je jako nepříjemná. Já nevidím skill point, já nevím. Dobrý, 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 dal jsem to. No, prostě jako nevyhodíš prostě své jídlo, když to trošku jako přespajsuješ. To je jasný. Už jdu za tebou. No, dobrý. Takhle rychlý, dlouho nebyl. Teď vidím mají krásnou otočku. Aha, tam jsem neměl. Jakým se byl checkpointu teďka mimochodem? O 34. Kamaráde, už ti dýchám na záda. Kolik máš? 19. Wow, to už je velký. To už je velký. Takže dával bych si pozor. Já si myslím, že už tady možná mám jenom checkpointy zdarma. Že už jsem jako dozávodil. To ne. 38 ze 48 checkpointů. 39. A teď mám 40. 41. A dobrý je. 42. Jedu. Ale já jsem dal 20. už. Jaký jsem? 43. Ne, teď děkuji, že umíš počítat, já tady potřebuji slyšet některé prostě informace. Jsi si jistý? Ale tady to mě vůbec nic neřekne, jako já to... To mi přijde škoda, to mi přijde škoda. Já ti tím, jako nechci tě tím samozřejmě jakoby stresovat. Jo, to je poslední věc, kterou bych jako si přál. Děkuji. Ale mám 43. ze 48 checkpointů. No. Jest to proto má jako nějakou váhu prostě. Okej. Okay. Já jedu, počkej, já chci tu nepříjemnou část vidět, protože já si nemyslím, že byla až tak nepříjemná. Zatím je to fakt easy. To poznáš, to je takový jakoby, takový do vejšky a doleva prostě přeskakování z takový ty platformy, z takového toho skokánku. Tak jo, 45. Do výšky do platformku, to jsem... To bude třeba na 35 bylo... nebo něco takového. Jo, já jsem si říkal, jsem totiž na... 24. 46. Kolik? 36 jsem slyšel správně. Ne, 46. 46. Tamhle vidím 50 před sebou. Ne, 47. Mírně nepříjemná situace, do které mi dostáváš. Ne, tak já jsem teď... Jako chybí mi dva checkpointy do cíle. Mohl bys teďka dát trošičku pauzičku. Dám se chill, dám se chill. Kdyby to aspoň nebylo ve vodě, by to bylo v něčím pozitivnější, třeba beton by bylo okolo toho. Nadějný. To vydriftuj, to vydriftuj. Ty mě vidíš? No jasně, já jsem přijel k tobě. Ty kráso, no, tak teď, tady že jo, rovně jenom, tady to je jednoduchý. Tak, natočit se hezky, to je ono. Já nechci! No a ty to stačí dát ještě jedno, a ty když to dáš, tak už to máš jako hotový. To moc ne. Jo. Já jsem jenom viděl, jak jsi se rozjel. Nebylo to moc. To bylo moc. Možná, pojďte se mnou, pojďte se mnou. No. Yes! Yes! Rucku. Kámo, máš easy. To? Easy. Poprvé, kámo. Na teď první pokus. Jo. Na první pokus, že? V podstatě. Mente. Neříkej, že jsi to dokázal a přijel jsi do cíle. Moment.
Co se stalo? Počkej! Co se děje? Ty jsi zabugoval, já jsem myslel, že budeš první. Teda, že budu první, to je jedno. Já, dobrý, já už jsem se lek, že třeba jsi tam nevzal checkpoint nebo něco. Ty krása. Krásné druhé místo. Jsem rád, jsem na to pyšnej, že jsi nedostal DNF. Velmi dobrá práce. To je speedrun pomalu. Skoro jo. Díky moc, že jste koukali na tohle video. Podívejte se k Baxu na kanál, taky tam vyšlo. A vidíme se zase příště. Čau. Čau.